A až skončí znělka, tak to uveď. Motorka to uvede. Mám mě letarku. Já chceš to uvede? Dobré ráno, dobrý večer, dobré odpoledne, dobrou noc, dobré, kdykoliv nás posloucháte, dobrý den. Já mám tady splněný sen, protože mám v obýváku dva lidi s kytarou. Kontroluješ kvalitu, Petře? Kontroluji, ano. Výborně. Mám v obýváku dva lidi, kteří jsou můj sen mít je v obýváku s kytarama. Mají tady kytary, prosím vás. Takže já vítám v našem obýváku Lenku Dusilovou a Petra Ostrouchova. Ahoj. Všeobjímající dobrý den. Ahoj. Ahoj, ahoj. Za dnešní kvalitu zvuku je zodpovědný Petr Ostrouchov. To chceme říct dopředu, protože tady kompletně přeštoloval Matyášovi všechno. Já jsem z toho nervózní, Matyáš ho nechal. Takže jestli nás neslyšíte, nebo se vám děje to, co se vám dělo první tři díly, že jste nás třeba pět minut neslyšeli, pak dvě minuty slyšeli, tak za to může Petr. Ano, dobře, beru to na sebe. Já jsem ráda, že... Co si Já chci říct, že u prvního dílu nemám sluchátka a je to dost nepříjemný. Tak si je vem. Ne, dobrý, má je Petr. Petr má zodpovědnost. My už žijeme s Matyášem asi měsíc, nevím, jak je to dlouho, protože mám strašný bordel v čase. A to já myslel, že díl, člověče. Počkej, my žijeme vaší deskou. Jo, takhle. My žijeme vaší deskou. A když jste přišli a dávali jsme si kafe, tak Lenka říkala, že vy jste spolu skoro žili, tak to si myslím, že asi myslela, když jste tvořili tu desku. No, že my jsme spolu strávili vlastně celý rok, loňský. 2020 jsem žila so Strouchovejma. Mikulovejma. Adoptovala si všechny. Ne, mě adoptovali spíš. A dneska je to přesně rok, kdy jsme měli první den ve studiu. Fakt? 11. ledna. No. Přesně. Ty jo, tak vidíte, to je nádherný. To je skvělý úplně. A když jste byli první den spolu ve studiu, tak třeba jaký je to rozdíl oproti tomu, jak jste se cítili ten první den v tom studiu a teď, jak se cítíte? No u mě teda dost jasný. Začnu. Dost diametrální, člověče, protože já jsem byla ve velké euforii, když jsme se zavřeli v Sonu do studia, protože já jsem vlastně poslední dva roky hrála koncerty jenom sama a měla jsem nějaký projekty, ale vlastně víc jako solitérka, takže mi chyběla interakce vlastně s hudebníkama a najednou jsem vlastně začala nahrávat s muzikantama a cítila jsem se úplně, jako měla jsem fakt velkou euforku. A teď už ji nemáš teda. Já se musím přiznat, že jsem se do nového roku, že ještě ty první čtyři dny byly OK a pak na mě padla chandra a trvá až do teďka, čověče. Tak nějak jako jistá bezútěšnost mě dohnala této situace, která tady prostě na zemi je teď momentálně. Jakože jsi musela dneska přijít sem k nám a... Ale to ne, ale tak spíš tak jako člověk nejenom, možná je to i tím, že ten loňský rok byl dost intenzivní a něco skončilo zásadního, co dokončilo se něco, co jsem dlouho chtěla udělat a teď vlastně nějak mám pocit, že mi někdo sebral nějakou podstatu mojí existence, že nemůžu hrát a vlastně proč to vlastně celý dělám taková, tak nějak si to asi musím srovnat v hlavě teď. Já to naprosto chápu a vlastně myslím si, že jediný, proč nemám taky tady tu chandru nebo tyhle pocity, mám jich k tomu blíž, viď? Že jediný, proč se takhle necítím je, protože vlastně mám to miminko, který je najednou jako středobod vesmíru, asi by byl, i kdyby to bylo normálně, ale taky si myslím, že to můžeš mít tím, že já jsem tohle vždycky měla třeba po táborech nebo po velkých filmech a když jako uděláš takhle nádhernou a vlastně hlubokou desku, tak je asi jasný, že když najednou na ní přestaneš pracovat, že jako vůbec mě to vlastně nepřekvapuje. Ne, tak jasně, že ty emoce jsou všechny, je to prázdný, jsem prázdná nádoba, musím tam zase nazbírat nějaký věmy a děti jsou, já to ukončím ten svůj monolog, že vlastně ty děti jsou v tom takový jako světlej bod, protože když seš s nima, tak oni mají furt jako takový ten dětský entuziasmus, takže to je jako zaplať pánbu, že máme. Ještě jenom jsem chtěla říct k té chandře, že je na tom zajímavý, že ty tu desku vlastně vydáš a pak nevidíš totiž do těch obejváků, kde ji poslouchají ty opravdoví lidi, že jo? Že ty vlastně nemáš ty odevzdáš... Zpětnou vazbu, když nemáš ten koncert vlastně. No, ale mě
ten nucený prostor, nebo ten prostor, v kterém se můžeme tak nějak, jako, jakž takž nějak pohybovat, je virtuální, tak přes něj mi nějaký zprávy chodí a to mě těší. Já zase na druhou stranu jsem se v té řece jako koupala celý rok, takže já jako si od ní vlastně potřebuju trošku jako emotivně odpočinout, takže mě ty jakoby krátký zprávy dostatečně stačí. Jako. Spokojuju. A paradoxně možná si jako protiřečím, ale na druhou stranu vlastně se těším, že budu dělat nějaký nový věci, že si vlastně nedovedu představit, že by člověk jako vlastně opakovaně teď a mi prostě chybí hraní, já nevím, já jsem teď trošku v takovém chaosu, že mám pocit jako, že vstupovat znovu, hrát tu řeku vlastně znovu a znovu, že si fakt od toho teď vlastně potřebuji odpočinout, tak je asi všechno tak, jak má být, tak. Ta deska je rozhodně nádherná. Já jsem dneska ji poslouchala po několikátý a měla jsem strašnou chuť tady nestěhovat vlastně krabice a lehnout si na ten gauč znova, jako jsme to udělali, když mi Petr dal tu desku, a jenom jí prostě fakt do sebe nakouřit prostě a nedělat u toho nic, protože si myslím, že to je deska, u který by se nemělo dělat fakt nic a měla by se poslouchat v kuse. Co ty, Péťo, jak je tobě, když jsi jí odevzdal tu desku? Já mám pocit z naší společné dobře vykonané práce. Když jsme se před rokem v tom studiu viděli, tak tu euforii jsem měl taky, ale na druhou stranu takovou jako odpovědnost, co s tím jako uděláme. Začali jsme tak jako poměrně jako nejasně, tak takovou skupinovou improvizací a vlastně jsme začali zkoušet, co vlastně z toho vyleze. A jak se čas jako nachyloval, tak jsem měl čím dál tím lepší a lepší pocit, jak se ty písničky vybarvovali a směřovali k cíli, takže já to nemám tak, že bych přišel o nějakou počáteční euforii. Já jsem měl tu největší euforii asi, když jsme to míchali, když jsme to jako dodělávali v září po nějakých vlastně 8 měsících, kdy jsme se k tomu neustále vraceli, ale takovým tempem, jakože třeba 5 dnů v měsíčně, třeba zhruba 4 až 5 dnů každý měsíc jsme se nad tím potkali, někam jsme to posunuli, pak zase jsme si od toho odpočinuli, což se ukázalo jako docela dobrá cesta, protože člověk přišel potom jako z čistí hlavy, aspoň já, protože já jsem to cíleně doma v mezidobí jako neposlouchal, já jsem vždycky přijel do studia a byl jsem překvapený, co jsme minule udělali, protože uběhl měsíc a už jsem si to nepamatoval. No, ale já jsem ještě v té dvojjediné roli, že vlastně ta deska se mnou jako žije furt, protože my s Natálkou, ženou mojí, to vydavatelství, v kterém vyšla, vlastně provozujeme. Takže třeba před Vánocema jsme řešili, že nemáme dostatek krabic na rozesílání vinylů. Tak ale což, to je skvělý, ne? Což e-shopáři jako pochopějí, protože je potřeba to do něčeho balit. A před Vánocema tím, jak dneska... Tím, jak kdybyste nás zavolat, bych teď máme hodně. Kdybych potřeboval papír, tak je tamhle pod stolem na balení. Je počkej, ty bys potřeboval na vinyl. Přijdu, no, to ne, tak ono tím, jak prostě vůbec nefungovaly ty obchody, tak lidi všechno objednávali, že jo, poštou. A vinyl je hezký vánoční dárek. Takže ty krabice prostě došly a nebyly ani u výrobce ve Francii a prostě nebyly nikde, takže holky u nás v kanceláři prostě týden před Vánocema rozřezávali papírové krabice a vyráběli z nich improvizovaný obaly na vinily. Tak tím si jenom říct, že ta deska vlastně žije pořád. Žije. S náma, jako, že se nám jako nestrácí z očí, prostě naštěstí. Žije i u miliardy lidí v těch obývácích taky. Právě naskytla v tom momentě, kdy jsem přišla do kanceláře pro nějaký desky a Natálka se tam radovala, jak vymyslela skvělou konstrukci. Takže komu přišla krabička, oficiální krabička z Francie, tak je ochuzen o Natálčinu. O Natálčinu improvizaci. Vlastně vás ta... No a to mě zajímá, mě jako čistě posluchače, který vůbec nerozumí hudbě, prostě. Jak jsem říkala, tak bohužel vždycky jsem chtěla zpívat. Zpívám strašně falešně a tak, ale do jaký míry je to vlastně improvizace a do jaký míry je to, jak jste třeba vymysleli, že to je vlastně v podstatě jeden track, nebo není to jeden track, ale plyne to opravdu, že se to noří samo do sebe. Kdy vás napadlo, že to bude, kolik je to minut dohromady?
70 asi. Hodina 10. Hodina 10, no. No, kdy vás napadlo, že to bude vlastně taková symfonie? Nebo já, jestli to můžete vstoupit, mě by vlastně celkově zajímalo, jak se tvoří jako hudba a deska. Protože já si umím představit, nebo vím, jak se tvoří v divadle nebo ve filmu, jak to funguje, režisér a tak dále, kdo co s čím přijde, kdo jak to upravuje, co se improvizuje, kde jsou nějaký nápady, funguje to takhle vlastně i při tvorbě té desky, že je někdo do toho jako nějakým způsobem vede, má to kormidlový kam a ostatní mu hážou nápady. Vlastně je to stejný? Nebo spíš je to jako už nějaká jasná, striktní jako verze na začátku? Ale ani ne. Lenka měla teda svoji představu asi dost jasnou, jo, podle mě, protože to, že to bude jeden track a jak budou ty skladby, tohle je docela slyšet, Lenko, člověče, zabubnu ještě jednou. Tak to je bubnování na knížku. Lenka už začala svůj koncert. To je bubnování na knížku Krása ztracených míst. Tak věděli. Takže Lenka měla tu představu poměrně hotovou. Ty písničky hrála sama na svých koncertech s různými mašinkami, s kytarou, s klávesama, s looperem, prostě technicky vybavená sama za 12 lidí najednou. A pak jsme si říkali, že teda pro tu desku to jako rozbarvíme, pozvem skutečný hudebníky, aby jako třeba tam byl buben na buben, aby to nebyl prostě buben naprogramovaný a tak dále. No nicméně ty písničky vlastně byly, kromě textů, který se dodělávali leckdy za jízdy, tak byly v podstatě hotový. Stejně tak bylo hotový to pořadí a byl hotový ten příběh, který jakoby Lenka měla vymyšlený. Takže po téhle stránce vlastně nějaký jakoby v tou filmovou řečí by se dalo říct jako synopse, byla v zásadě hotová, jo. A pak jsme se na to vrhli společně. Tam nebylo nic jako, že by tam byl nějaký jeden režisér a ostatní házeli nápady. My jsme se spojili s Lenkou, s Aitkidem, což je producent o generaci mladší než já. To je zajímavé, jsem vůbec netušil, když řeknu, že je někdo o generaci mladší než já. Aniž by to bylo dítě. Jako jo. Tak Ondra je člověk, který je o generaci mladší než já. A strávil s náma těch 33 studiových dnů ve studiu v loni. A vlastně se ukázalo, jsem zrovna, co k tomu řekne Lenka, teda, jo, ale ukázalo se, že každej, jednak, že se teda o všem jsme schopni bavit všichni tři, že téměř ke všemu jsme se vyjadřovali všichni tři. Je každý jakoby formální věci, zvukové věci, aranžerské věci, ale zároveň se ukázalo, že každý z nás potom přináší, postupem času začal přinášet ty připomínky jako jinýho druhu. Jo? Lenka spíš takový ty jako ideový, ty, aby to splňovalo ten záměr. Ondra je rozený zvukový designer, který prostě přišel s nápadama, jak ty zvuky procesovat, efektovat a tak dále. No a já jsem se zase zabýval třeba s tou strukturou těch písniček, jako kde bude, jak dlouhá mezihra, jak dlouhý bude refren, prostě kolikrát se bude co opakovat, kolik vrstev hlasů bude přes sebe a tak. No a takhle jsme si prostě nad tím za dozoru trpělivého Milana Cimfeho, zvukového inženýra, který s náma stál všechny ty dny. Většinou jsme ho, dost často jsme ho teda z režie vyhnali, že jsme se tam s tím hráli sami a pak jsme mu pustili nějaký výsledek naší práce. No byla to taková laboratoř, bych řekl, prostě celoroční, jo, a ty písničky se postupně jako vybarvovaly, zakulacovaly a mířily k cíli, prostě. To je strašně slyšet, na té desce ta svoboda, bych řekla. To byl takový jako ideální 3D tým. Že každý fakt jako měl ten svůj, tu svoji kompetenci a to bylo moc příjemný, no. Dobrá spolupráce. Já si přesně pamatuju, jak když jsme, jedna z těch písniček, už ani nevím, která. Prostě jsem říkal, jak jsem si nevěděl rady, že ten rytmus mi přišel jako je děravý. A říkal jsem, Ondro, hele, prostě vymysli něco, udělej, dej tam nějaký delay nebo něco tam jako udělej, aby ten rytmus byl prostě bohatší, hustší a rychlejší. Prostě. No on si k tomu sedl, za hodinu to měl hotový. My jsme ani nevěděli jak, že jo. No, jsme prostě strávili ten čas v kuchyňce, dali jsme si něco k jídlu a Ondra to mezi tím udělal. Prostě. No. A vy jste to nahrávali u tebe? Ne, ve studiu Sono, což je studio v Nouzově za Prahou, takový vyhlášený studio, kde dá se říct, se točí všechno od Mozarta po kabáty. Já tam dělám jako vlastně skoro všechno, co dělám, protože jsme s Milanem Cimfem, se zvukařem, s kterým tam pracuju většinou, už za těch 20 let, co jsme spolu udělali, jako mnoho desítek desek, tak jsme tak jako sehraný. Mám pocit, že to dobře funguje.
a rád tam dělám. Tak je to velký profesionální studio, mají skvělý mikrofony, nástroje. Fakt se tam moc dobře pracuje. Přesně se tam pracuje, no je to vlastně v dnešní době pro mě jako... jsem ráda, že takhle můžu točit v takovém studiu. Pardon, dneska mi to nepůjde moc, to mluvení. Chceš dobrá, hele, na sluchátka tady u mě dobrý. Veď já ti kontroluji kvalitu. Hele, víš, co mě ještě zajímalo, Leni, že ta řeka, myslela jsi nějakou specifickou řeku? Specifickou řeku já jsem si vlastně hledala nějaký obrázky, když jsem si vlastně uvědomila, že ten proud té hudby, která v tom byla zvuková vlna, že ji vidím spíš jakoby rozvětvenou jako říční systém, tak jsem si začala hledat vlastně různý obrázky řek, prostě mapy nebo nějaký prostě struktury, nějaký jakoby to téma říčních systémů. A vlastně jsem si uvědomila, jak je každý ten říční systém, není prostě nenajde žádný úplně stejný. Všechno je to tak strašně... všichni jsou prostě původní, originální a což mě přišlo strašně silný i vzhledem vlastně tomu osobnímu příběhu, pardon, mě tady vrčí telefon. Klidně to můžeš i vzít, nebo jak, ne, co potřebuješ s tím? Jako napíšu, nemůžu zavolat později, tak, že v tom vidím velkou paralelu vlastně k životu člověka nebo nějaký generace, když si představí člověk nějakou dlouhou rodinnou linii, prostě třeba přes 200 let, tak člověk tam vizuálně furt vidím ty různý slepý ramena a meandry, všechny, že vlastně to je, a vlastně každý takovýhle příběh nebo osudy prostě nějaký rodiny nebo něčeho jsou taky jakoby neopakovatelný, že jsme furt jako, tak to mě jakoby na tom fascinovalo. Ale když se mě ptáš, jestli vidím nějakou konkrétní řeku, tak samozřejmě tím, že jsem z Karlových Varů a z Karlovarska a jsem vlastně znám řeku Ohři, jsem s tím nějak jakoby s tím krajem srostlá, tak samozřejmě se mi tam ta atmosféra té krajiny a toho prostředí nějaká jako melancholická syrová je přesně jakoby krajina Ohře. A když takhle poslouchám, tak mám pocit, že vlastně o té hudbě přemýšlíš hrozně vizuálně. No je to pro mě překvapení, ale mě to hodně pomáhá se osvobodit od nějaký formy. Ale jako dlouhou část mýho hudebního života jsem si to neuvědomovala, že tahle cesta může existovat. Že jsi neuvědomovala, že můžeš tak, přemýšlet vlastně, že můžeš opustit tu formu, nebo že můžeš... Že jsem vždycky od malička dělala písničky s různými lidmi, ať už jako to bylo, jsem jezdila na trampy, nebo dělala jsem nějaký folkový písničky, zhudovňovala básnička, vždycky v tom figurovala, vždycky jsem, jakoby ten cíl byla vždycky udělat nějakou písničku. Vlastně mě nenapadlo přemýšlet nad jinýma formama, pak jakoby v pubertě, nebo když jsem začala dělat s Davidem Kolerem Pusu, tak jsem zase řešila, jak napsat správnou rockovou písničku, pak zase jako nějakou jinou písničku, jak to udělat, pak řešíš nějaký radiohity, tak dále. A pak jsem se vlastně setkala s... pak mě oslovilo divadlo Spitfire Company, ty to možná znáš, jo? No jasně, to já mám. Což je vlastně fyzický divadlo nebo experimentální divadlo, nevím, jak to přesně pojmenovat. A vytvořili jsme vlastně představení One Step Before the Falls s Markétou Vacovskou, tanečnicí, kde jsme vlastně začali, kde jsem musela začít přemýšlet úplně jinak a to mě hodně osvobodilo a už tím, že jsem musela tvořit na nějaký příběh a neměla jsem tu hranici nějakým refrénem, slokou nebo nějakýma danýma pravidlama, ale vlastně začala jsem pracovat s obrazem a s nějakýma emocema a to mě to... A začala jsem vlastně tu hudbu cítit jakoby hodně vizuálně, co se týče nějakých, jako nějakého vývoje, dynamiky a procesu, což je vlastně skvělý nástroj k předávání, že to je pro mě skvělý nástroj pro předávání emocí. To je strašně super, že jsi to takhle pojmenovala, protože
my, když v divadle právě se snažíme komunikovat jako s muzikantem nějakým způsobem, co po něm chceme, tak je přesně pro nás těžký mu tady to, co teďka ty si řekla, jako vysvětlit a předat, protože ten muzikant většinou, když to není jako zkušený divadelní muzikant, tvoří jako písničku. A teďka, jak jsi to pojmenoval, tak pro mě to úplně skvělý návod, jak jako vlastně komunikovat s našimi muzikantama v našem divadle a co jim říct, aby to pronutí bylo vlastně větší a lepší. No. Ano, tudíž, promiň, povídej, Leni. Ono to není úplně moc jednoduchý to jakoby prorazit tenhle stereotyp. Jo. Ale zároveň to... Ale vlastně je dobrý se cítit, já jsem se s těma lidma cítila hrozně v bezpečí, věděla jsem, že můžu udělat cokoliv a můžu dělat chyby a vydávat zvuky, které nejsou příjemné, že stejně potom jako se z toho vyberou věci, které se tomu režisérovi vlastně líbí a pak teprve to budu třeba jako znovu skládat dohromady a pracovat a vyvíjet na tu formu, že to je vlastně taková jakoby hrozně dobrá interaktivní práce. A je vlastně mnohem zábavnější, než psát písničky pro mě třeba. Ale zase to je teď pro mě nějaký jiný. Vlastně bych to chtěla zkusit teď psát písničky. Mm-hmm. To je zajímavý. Já mám potíž pocit, Petr, že... něco hrozně dlouho chce říct. Ne, já už ani nevím, co jsem chtěl. Já jsem se dvakrát nadech a vydech. Tak, ne, já už vím, co jsem chtěl říct. Že bylo vtipný, když jsme se s Lenkou té desce začali bavit, tak... Když člověk dělá písničkovou desku, tak dostane texty, že jo, a demáče, aby jako, a tohle jsou ty písničky a možná ještě akordy u toho. Když to Lenka dodala hodinový záznamy svých instrumentálních koncertů z Monumenta v těch různých místech těch průmyslových památek a podobně. A to je dodala, vlastně hudba, dodala... kterou si tvořila proto, že zachraňujete to, možná kdo to neví. Tak... Je to jenom část. Jo, část je z toho Monumenta. A dodala obrázky. Jo. Dodala mapu té desky v podstatě. To je nádherný. A obrázky, to bych hrozně chtěla vidět, ty obrázky. Já neumím malovat, ale... Ne, to byla metoda, jak předat informace právě, jo, byly to obrázky. To byl takový flow té desky, prostě tam byl nakreslený. A já jsem si pak ještě vyžádal synopsy, že jsem jako chtěl textově prostě popsat, jako o čem ta deska je, ale ne jako o čem jsou ty texty, že ty ve výsledku jsou o něčem úplně jiným třeba, ale o čem je jako to sdělení té desky, jo, protože... Ty texty jsou do určitý míry abstraktní, že jo, třeba se ten pocit, který Lenka do nich chce vměstnat, jako předávají ty texty tak jako rafinovaně, ne úplně na první dobrou, čili je v tom mnoho vrstev, že jo, který nějak Lenka vlastně na začátku namalovala do mapy a napsala do synopse, což bylo teda úplně úžasný, jo, jako tahle práce. No a tak jako ona vlastně těch skladeb, co jsou utextovaný, je tam 7 nakonec. 7. No, ale pak jsou tam vlastně ty krajiny, ty jsou některý jakoby bez textů, že jo, takže tam prostě, no, jo, tak jsem popsala taky nějaké vlastně představy, nebo proč mě napadly nějaký tyhle nálady a tak. To je nádherný, by mě zajímal ten proces a chtěla jsem se tě zeptat, ale ty jsi mi na to teď trochu odpověděl, jaký to právě je, když ti přijde takhle silná interpretka, ale vlastně nepřijde ti s těma songama, nebo já neznám ten váš slang, ale s těma písněma právě, jestli si třeba neměl strach, A jako z čeho? No vlastně z hodin, no, tak není to úplně typický asi mezi deskama, ne? Takováhle deska, která hodinu plyne, kterou prostě víš, že vlastně je náročná pro toho posluchače, protože ty vyžaduješ na tom posluchači, aby si sednul, aby nic jiného nedělal. A teď jsou posluchači zvyklí prostě si spustit Spotify, který mi vybírá. A vy jste udělali v téhle době, kdy vlastně ta hudba je mnohem víc konzumní, tak jste udělali desku, ke který si musíš sednout a musíš si ji prostě poslechnout tak, jak je, protože taky se z tohohle nebál. Ale ne, to je právě to, co mě na tom lákalo, jako od začátku, jo, protože jak jsi říkala, teď dneska je to všechno tak rozfragmentovaný, všichni poslouchají takzvané singly, prostě klipy na YouTube a vlastně deska jako útvar už dneska vlastně nemá smysl, jo? Protože historicky deska je kolekce písniček, která se vejde na dvě strany vinilu. Jo? Technologicky to znamenalo 2x18 až 20 minut prostě. Z toho vznikla nějaká stopáž desky, která byla víceméně konstantní prostě od 50. do 90. let. Pak přišlo CDčko a ty hudby se tam najednou vejde víc prostě. Takže ty desky začaly být 45, 50, 60, 70 až do 80 minut. Ale zase to vždycky je jenom nějaká kolekce písniček. A
podle mě deska, aby jako dávalo smysl vydávat něco jako desku, tak ten obsah té desky musí spolu nějak jako komunikovat a fungovat dohromady, aby ten celek jako byl něčím ospravedlnitelný. Proč to není jenom nějaká nahodilá sestava jakoby singlů, že když si někdo řekne, tak příští rok udělám desku, pak si sedne, začne psát písničky, jedna zleva, druhá zprava, každá jiná, a pak jenom jako, že to seřadí za sebe a vydá na desce. To dávalo smysl dřív, když se to lisovalo, ale dneska už to fakt je jedno. Jo. Dneska pro takovýhle lidi je opravdu možná lepší to vydávat ven po písničkách, což dělají hopeři, že jo, všichni tyhle, ty, který prostě, který brouzdají po milionech, sbírají ty streamy prostě, a to funguje bezvadně. Ale mě právě lákalo to, že tohle je jakoby v tom v koncepčním smyslu to má jako bezmála Pink Floydovské kvality, bych řekl. Jo. V podstatě jako Dark Side of the Moon, jako pro mě ten příběh od začátku do konce. A i ten jednolitý tok hudby, vlastně já jsem od začátku jako byl ten, kdo neustále říkal, ty skladby se musí prolínat, tam musí prostě mezi nimi něco musí být, furt to musí být jako jednolitý proud. My taky proto vlastně tu desku jsme do digitální distribuce, kromě ovšem streamu, jenom na download, dali vlastně jako jeden dlouhý track, jo, aby posluchač prostě skutečně si mohl nebo dokonce možná musel jí poslechnout prostě v kuse. Jo. A to je pravda, my jsme teda nehledali, je možný teda se vás poslechnout Spotify, Apple nebo tady ty věci? Na Spotify, na běžných streamech, který si platíš měsíčně, tam to není. Tam máš. No, ne, ta deska tam je, ta deska tam je, ale po písničkách. Ale mají tam po písničkách. Nemáš tam, a tam to nelze, ochuzen, tam to nelze udělat. Jsi tam, tam ochuzen o některý zvuky nebo prolínačky nějakého prostě prostoru, nebo deště, nebo něčeho. Což je škoda, protože ta deska... Takže to neposlouchejte na Spotify, kupte si tu desku. No, oni jsou vlastně takový dvě optimální verze. Jedna je prostě CD verze, která je opravdu 70 minut v kuse, s tím, že tam asi na dvou místech jsou jako přestávky, jako, jo, že jako píseň dozní, než začne ta další. A pak je vinyl, kde to je rozdělené na čtyři strany, takže tam jsou ty pauzy vlastně jako tři, že jo, po každý straně. No a ta písničková verze je skutečně jenom taková jako nouzová verze, aspoň pro mě, protože ty dlouhý dozvuky, ze kterých se v tom celku jakoby většinou už vylíná další skladba, tak tady se z nich nic nevylíná. Prostě to jako jde do ticha. Prostě to jde do ticha a pak si pustíš další písničku a tady zase sticha. Prostě, jo. A tady no a já ještě vysvětlím, proč jsme to na to Spotify nedali, jo. To je taková, to je totiž zajímavá věc. Na Spotify, ta hudba. Já ani nevím, člověče. No, na Spotify, proč jsme tam dali ten celek, jo. To ti řekl. To je čistě o penězích. Tak jo. A na to, a my těšíme se, že nám to vysvětlíš. Ráda, protože... obchodnice. Protože výdělky ze Spotify vlastně jsou... Pokud se vůbec dá říkat výdělky v dnešní době. Počkej, ale ty jsi mi vysvětoval, že se to dělíte od těch 10 halérů, tak to musíš vysvětlit posluchačovi. No, jsou halíře, dvojhalíře, trojhalíře, prostě princip je ten, že se do jedné kasy nazbírají všechny prachy, které zaplatí předplatitelé té služby, a pak se to rozúčtuje podle toho, kolik si posluchači na světě prostě poslechli písní a který to byly. Jo? Ale vlastně jsou teda stejný pravidla pro Madonu. Jo, jsou stejné pravidla, ano. A samozřejmě ty počet lidí, který poslouchají Madonu, je asi větší než počet lidí, který poslouchají naší desku. Což nechápu. Takže vlastně těch dvě... Nedivím. Já jo. A teď pozor. Kdybychom tam dali tu... nebo jinak ještě. Když si poslechnete na Spotify řeku od začátku do konce těch 10 tracků za sebou, tak se nám ke každému tomu tracku nazbírá jeden stream, jo? Který pak hraje roli v tom rozúčtování těch peněz. Kdybychom tam dali tu řeku jako ten 11. file, jako dlouhou, tak to je jenom jeden track a ne 10. Mm-hmm. Takže bychom si ten halíř ještě jako rozdělili na 10. Jako, jo. Takže tohle je jediný důvod, proč jsme to nedali na ty. A zároveň jsme si říkali, že je docela dobrý jako trošku staromilský akcentovat, že máme vinyl, že máme CDčko teda, tak pro ty, kteří mají na čem si ho přehrát. Nebo že si to můžou koupit. A nebo se to dá digitálně stáhnout. Ano, prostě v tý, tak. A ještě prodáváme Hi-Res jako zvukově dobrou, no. V dobrým rozlišení ty soubory. Prostě, takže... Což stojí za to prostě. Přesně tak. Já si tu desku nejradši pouštím u nás v autě, protože máme strašně dobrý ten systém hrací a to je prostě nádherný. A chtěla jsem říct, že tady ty přechody, takový ty malý Fénixové, to je nejhezčí, to je nádherný na té desce. Mě se hrozně baví. No.
a jako mám už pocit, že to třeba nejde jít jako vejš a vždycky to jde ještě vejš. A ještě mám zajímavý poznatek té vaší desce, že dneska, když jsem to poslouchala, tak jsem se schválně, protože to nechávám běžet prostě, a dneska jsem se schválně podívala třeba, kde jsem, jak daleko v té desce, a myslela jsem si, že to bude tak jako, když bych to rozdělala na písničky, tak druhá písnička a byla jsem třeba u sedmi. Aha. Že to je vlastně, že tam plyne úplně jinak. Relativita jiná, no, čas, úplně tam plyne jinak čas a to je nádherný. A ještě ještě jsem ti chtěla říct jenom k tomu Spotify, jestli když ty jsi producent a máš vlastně takovýhle úžasný umělce, jako je Lenka, tak si necítíš jako nějakou, nebo nechci ti to vkládat, jak se cítíš vlastně ohledně třeba těch Spotifyů a tady těch vlastně trošku nespravedlivých asi systémů, jak rozdělovat ty peníze. Ne, oni jsou spravedliví, tam to není o tom, že to je nespravedlivý, mezi ty hudebníky se to podle všeho rozděluje spravedlivě. Tam to jsou jakoby, to má několik rovin. První je to, že první je ta, že ten dřívější obchodní model, jakože se prodává hudba nejdřív na CDčkách, pak na deskách, na CDčkách, na kazetách, potom digitálně jako download, vlastně to je v podstatě to též, taky si člověk koupí desku a místo, aby dostal placku do ruky, jak se to stáhne do počítače. Tohle je jakoby, takové, jakoby, jak se mu říká, à la carte model, že si člověk něco objedná a pak to má. Jo. A ten streaming jako uživatelsky velice komfortní přístup k hudbě vlastně tyhle ty obchodní modely úplně zrušil. Jo. Nejdřív teda zrušil ten download, protože download, kdo by si plnil počítač datama, když si může prostě na streamu pustit. Pravda, dělají to asi lidi, kterým třeba záleží na kvalitě, protože na Spotify je všechno ve zkomprimovaný MP3 podobě a když někdo chce jako poslouchat na dobrých bednách dobře hudbu, tak ho jako Spotify neuspokojí. Takže ale jsou i streamovací služby, které mají prostě lepší třeba lepší kvalitu, lepší rozlišení, lepší tu kompresi třeba. No a pak jsou samozřejmě vinyloví magoři, kterých přibývá naštěstí, který jedou v těch gramofonech prostě a v těch hi-fi soupravách a ty to poslouchají z vinylu. Nicméně těch je hrstka, těch je opravdu prostě ani ne procento. Jo. Naprostý většině lidí je jedno, v jaký kvalitě poslouchá hudbu. To je premisa. Podle mě tak 95% lidí vůbec neřeší, v jaký kvalitě poslouchá hudbu. A z těch 95%, 90% ani neřeší, jakou poslouchá hudbu. Takže Spotify vlastně je takový obchodní model, který jednak zrušil, úplně vytlačil ten klasický vydavatelský biznis, nehezky řečeno, ale svým způsobem i rádia už začíná torpédovat, jo? Protože on nabízí de facto tu službu, kterou nabízejí rádia. To znamená, poslouchá se hudba. A ten přináší už i ten komfort těm posluchačům dvojí. Jednak komfort vybrat si, co chci poslouchat, což rádio nenabízí. A jednak komfort vybrat si nějaký playlisty a ještě si vybrat jaký, protože samozřejmě na Spotify se neustále sestavují playlisty náladový, žánrový, prostě novinky, oceněný, chilloutový, prostě new ageový, countryový, retro prostě a tak dále. Takže těch je tam tuna, takže vlastně i tam si každý posluchač vybere, když je třeba línej si sestavit svůj vlastní playlist, nebo třeba neví, z čeho by si ho vůbec sestavil, jenom má chuť si něco poslechnout, tak si tam dá hudbu, která se jmenuje prostě klidné nedělní odpoledne. Jako přízené emoce. Přesně. Já tohle upřímně, vůbec nechápu. Já totiž nemám teda Spotify. Proto mě to tak šokovalo, když jsi mi o tom vyprávěl převčírem v divadle, protože já vlastně jako nejdu poslouchat hudbu jako, že třeba jdu jako chillovat. Víš, já prostě, když si chci poslechnout jako Lenku, tak si jdu poslechnout Lenku. Když si chci poslechnout prostě nějakou jinou kapelu, tak si poslechnu jinou kapelu a vlastně vůbec si nechodím takhle, jako vlastně si nepouštím totiž hudbu jako podkres. Ale to většina lidí si pouští jako podkres. Právě. Taky nepouštíš jako podkres, Spotify pro ně má ten samý film za něco jiného, ale televizi třeba taky ta běží v tolika domácnostech, aniž lidi vědí. Je pravda, že my nemáme televizi ani. No. My možná nejsme běžná rodina. Taky v kuchyni pouštím rádio, ale ne kvůli hudbě, ale kvůli jakoby mluveným pořadům. No, přesně. To jsem se teďka uvědomil díky tobě, že vlastně poslouchám rádio jenom kvůli vlastně informacím, zprávám a tady těm věcem, že mě vlastně vůbec nezajímá, co hrajou, ale co tam říkají. No? Já si myslím, že vlastně buď si pustíš hudbu jako podkres, a tím myslím i třeba na Majdanu podkres. Ne jakože k práci nebo k vaření oběda, ale občas se stane, že prostě máš Majdan a potřebuješ si pustit nějakou hudbu a nebaví tě zrovna jako skipovat písničky a řešit, co bude hrát teď.
I když třeba mě to baví hrozně, jo, tohle. Co si pustíme právě teď? Právě taky, tam jsem se vždycky prala o tohle místo na tom Mejdanu. Ale my jsme třeba na Silvestra jeli takovou hru, že koloval telefon kolem stolu a ještě tam byli kamarádi s náma. Já včetně dětí, každý se jako zvolil píseň a takhle to, tak jsme jeli takovou kolektivní diskotéku. Je vlastně takový jukebox jste si posílali. Přesně, přesně. Jsme na Silvestra sledovali jedno video, viď, dokola. To je pravda. Jedno video? No. Fakt, jo. Ale k tomu se dál vyjadřovat nemůžeme. No. Jo, takhle, tak a, to je přesně, hele, a to je přesně Matyášův styl jakoby podcastu, jo, že řekli něco, o čem se nedá dál mluvit a už to skončilo, ta historka. No ale zase to přináší... Nás pěkně nabudil. To byl takový interní Ford pro Terku. Zase to přináší určitý otevřený konce, že jo, to my taky máme rádi. No, a těch bude hodně. Čili buď si na Spotify člověk naladí jako nějaký playlist jako podkres, anebo si cíleně jde pustit desku, která se jmenuje Řeka, nebo která se jmenuje jinak, prostě nějakou, protože ví, že teď je zrovna něco novýho, anebo, a to je taky docela dobrý, vlastně skrz to Spotify zjišťuješ, co je novýho. Přesně tak, jo? To vlastně dělám tak. To je přesně důvod ráda. Taky. A pak ještě, co používám, je, že sleduju kamarády, co poslouchají, protože mám určitý kamarády a líbí se mi jejich styl hudby. Takže vlastně on, když tu hudbu vyhledává, tak já přes něj se k ní jako taky dostávám. No. Přesně tak. A pak to má takovej ten, takovou tu funkci, která mě třeba už 20 let baví na Amazonu, kde já nakupuju CDčka a vinily, že mě to jako nabízí podobný umělce. Jo? A já vlastně nebej tohodle, tak spoustu hudby neznám, ale mě hrozně baví, když na něco narazím, co se mi líbí a pod tím je volba 10 jiných lidí, kteří poslouchají tohle, tak mají rádi taky tohle. A já jako nelením a třeba si i naslepo objednávám občas CDčka. Prostě. Ty jsi našel něco pozitivního na tom Big Brotheru celým šíleným, to je docela dobrý. No jasně, tak tohle to je, jako, no jasně, tohle to mapuje prostě nějaký preference posluchačů, tak... No, a vlastně tak, si dokázal vyškrábnout. Připaluju jedno album od druhého, jakože každý má s něčím, takže to je to... No nicméně ekonomicky, abych se dostal zpátky, to vlastně nefunguje, jo, protože těch peněz do toho sice teče hodně, ale vemte si, že člověk, který si poslechne za měsíc třeba, když do toho započtu všechny ty podkresy a ty mejdany, tak klidně třeba 100 desek za měsíc si člověk najednou Spotify účtu může poslechnout. A když za to zaplatí 250 korun, tak to vychází na 2,50 na jednu desku, že jo? A to včetně DPH, včetně autorských odměn a včetně fíčka Spotify a včetně fíčka všech agregátorů a distributorů, který jsou na cestě. Takže z těch 250 za tu jednu desku k nám, jako k vydavatelství, doputuje třeba 80 halířů. Jo? A to je za to, že si někdo poslechl Řeku. Před 20 lety ten člověk by musel jít a koupit si ji za 350 korun, aby si ji mohl poslechnout doma. A nebo půjčit od kamaráda, ale ten ji musel mít. Teď samozřejmě pomíním to, že ty desky visejí na Uložto a na různých nelegálních prostě uložištích, jako jo, ale to je bohužel takovej jako šmejt, který ho nejde se úplně zbavit, ale Spotify je legální, že jo. Čili za tyhle ty, ale zase, co se povedlo, je tím, že to je za poměrně levný peníz, tyhle ty služby, tak ty piráčtiny pomalu mizejí, protože už se to nikomu nevyplatí. A už si to každý rád vlastně. A hlavně to stažení zaplatí. Na Uložce, stejně si musíš někde zaplatit nějakou SMS-ku, je to složitý, no, se to tahá. No ještě tam jedou ty filmy furt, no. Protože u filmu to ještě tak jednoduchý není, no. Dokud Netflix nepozbírá veškerý relevantní repertoár, tak budou fungovat. Což bude brzo. Což doufujeme bude. No pozor, teďka naopak mu sebrali spoustu filmů, já nevím, jestli to sem patří do tohle dílu. No, sebrali přátelé, nám sebrali přátelé. Protože vlastně se do toho zapojil ten Apple, ten má jako svoji streamovací službu, pak je ten Disney+, Netflix a další, tak se o to perou. A vlastně už se jim to rozdělo a teďka zmizelo, jestli třeba 30 filmů z Netflixu a 30 seriálů. Protože na to má práva třeba HBO a už to tam nechtějí vysílat. No, tak budeš muset, Spotify jako taky není jediná služba, že jo? Pravda. Těch streamovacích služeb je tuna. Ale pozor, ten hudební trh není vůbec postavený na bázi exkluzivity. Čili ta naše hudba je třeba na nějakých 150 prostě digitálních platformách na světě. A ty nejznámější, jako jsou Spotify, iTunes, Deezer, prostě YouTube, jasně, těch je pár, třeba do 10, ale ono jich je tuna jiných, jo? Třeba jsou národní, malí. Ale u toho filmu, na rozdíl od té hudby, je to postavené na bázi exkluzivity, takže tam ten film je jenom v jedné jediné službě a cílem je jako přilákat předplatitele na ten film, na tu službu, protože tam je něco, co jinde není. Mm. Jo. Já jsem si třeba na jaře, když přišel covid a odsunuli premiéru Bondovky, tak jsem si říkal, že jako průser nastane, až ten Bond koupí
Netflix. No jasně, protože, to hodí na Netflix. A to, až Netflix koupí Bonda, tak je to konec kin, jsem si říkal. Protože prostě Bond je jediný... Myslím, bohužel, že Bond se je jediný, Bond je jediný, nebo jeden z mála prostě filmových produktů, kde chceš být v kině a lidi tam fakt jdou a je to vyprodaný v tom kině. Prostě. Naši jsem se na podzim dočetl, že Netflix a Amazon se hádají, kdo dá víc, že? Fakt jo. Za Bonda. Takže se to asi bohužel blíží. Z tohohle mám chandru já. Ale zároveň si myslím, že to je něco, jako jsou třeba ty vinily, že prostě vždycky zůstane, protože myslím si, že nikdo z nás, kdo tady sedíme v našem obejváku, nedělá jakoby ty věci prostě primárně pro peníze. Samozřejmě potřebuješ peníze, jako abys mohl nějak žít, ale že vždycky zůstanou vlastně takový ty skalní fanoušci, kteří budou chtít ten vinyl nebo budou chtít vidět ten film na plátně. Já jsem si říkala, já teda bohužel už nekouřím, ale třeba by si mohlo začít zase v těch malých kinech kouřit, víš, protože by tam chodilo tak málo tak lidí. Tak obzvlášť teď, že? Že by se vypálil virus. Nebudu zabřehat tady do té debky, protože myslím si, že to vlastně každý z těch lidí, kteří třeba nás poslouchají, tak vlastně prožívá nějaký svoje malý drama, který mu ten covid udělal. Ale zároveň jako strašně vlastně cítím, že každá ta krize nese nějaký jako nějaký něco pozitivního, něco laskavého. Když se s ní umí zacházet teda. Mm-hmm. No, já si myslím, že to je jako spíš asi o každém jedinci zvlášť, že víš, jako že to nemyslela jsem ani tak jako něco pozitivního v celku, ale já to třeba hrozně na sobě cítím, jako různý věci, které mi to vlastně dalo dobrý. A takový fakt jako zastavení se, který bych asi jindy neudělala takhle nikdy. Já se jenom trošku bojím, že bude odpadat víc a víc lidí, který furt jakoby v téhle situaci budou ztrácet entuziasmus a sílu. Jakoby to se taky hledat bojím. Ty cesty a to, že to je jako tím, že je to nějak jakoby nesystematický a nejsou kolem nějaké jakoby osoby, kterým člověk může jako důvěřovat, že jsou na nějaké cestě, že nás provedou nějak jako k nějakému aspoň vzdálenému světlu, tak mi to jako přijde. Tak toho se jenom trošku jakoby bojím. Občas se takhle ve vlnách taky jakoby cítím, ale jako tu sílu mám, doufám, ale jako trošku se toho bojím a vidím to občas kolem sebe, jak to jako s těma lidma fakt hází. Jako. No, je to tím, já myslím, že ta celková chandra je prostě spojená s tím, že tahle ta loď má prostě jako blbýho kapitána i kormidelníka, že jo? Že prostě nevěříš, že plujem dobrým směrem. No prostě jedeš, nic jiného ti nezbývá, než jet, jako. A když spíš smíš na palubu, tak tam jdeš, a když nesmíš, tak tam nejdeš, anebo se tam vyplížíš v noci prostě, ale nevěříš, že to pluje dobrým směrem. Na druhou stranu, tohle je přesně doba, která přece vyvolává toho opravdového dobrýho kapitána kormidelníka, aby se vyloupnul. A to je to, v co věřím já, takže já tady říkám do éteru, vyloupni se, už pojď ven, my na tebe čekáme. Teďka, já jsem teďka čet nějaký citát, já nevím, který moudrej to řek, ale přišlo mi to docela trefný. A sice, že jak to bylo, abych to nezvoral teď, že dobré časy plodí slabé muže, slabí muži vytváří zlé časy, zlé časy plodí dobré muže, dobrý muži vytváří dobré časy a je to furt dokola. No a to, takhle jsem to přesně myslela. Takže v tomhletom koloběhu, jak někdo na Facebooku vtipně komentoval, teď jde jenom o to zjistit, v který jsme fázi a jak dlouho která fáze trvá. Spíš jak dlouho, já myslím, že docela vím, ve který jsme fázi. Já myslím, že zlé časy a že ty zlé časy plodí dobré muže, takže to je ten kormidelní, o kterém jsi mluvila. Přesně tak, takže vstaň a pojď. Slyšíš to? Už je čas. Už jsme to pochopili. Pozor, a můžeš být i žena. Rytíři, může to být i žena, podotýkám. No. Je to žena možná. To někdo špatně nepochopil. No, ale samozřejmě. Není to tady o Danielovi Landrovi, jo? Je tady Petr Ostrochov, Lenka Rusilová. Může to být muž i žena, i kterýkoliv z jiných 16 pohlaví. Může to být i něco mezi. Přesně, pohlaví řešíme. Akorát ten citát je z 19. století, tak já se obouvám. Tenkrát to ještě bylo nekorektní, no. Hele, víte, z čeho já mám, ale kdyby mě někdo jakoby řekl, tak z toho asi nebudu mít radost, ale já vám to stejně řeknu, protože už na to myslím 10 minut, jo. Já prostě, ale
Nechci se vás fakt nějak dotknout, myslím to úplně dobře. Prdě. Ale když prostě mě vůbec nepřijdete, jakože máte radost. A já totiž jsem v té fázi, aha, kdy tu desku, jakoby jsem vlastně jako mám jí objevenou a prostě miluju jí a každý den prostě jako úplně prostě jí zbožňuju. A vlastně si říkám, že byste jako měli mít hroznou radost, jako co jste to stvořili a nic jiného byste neměli vidět. Hele, furt mi to tady vrčí. Hele, no... my jsme tam fakt jako do toho napumpovali, to je zakonzervovaný, prostě nabitý, prostě hromada emotivních obrazů, vůbec celý ten proces, všechny ty naše nálady, všechno to tam vlastně je a to je, jak jsme se třeba v kuchyni bavili, že něco, že se ti něco na chvíli emotivně vyprázdní nebo něco, tak já si myslím, že člověk jako potřebuje od těch věcí odstup. Pro mě je to jakoby nějaká zakonzervovaná, jakoby nějaký prostor, svět, který, do kterého jsem jako se s nejlepšími úmysly a s maximem toho, co zrovna v danou dobu jsem uměla a měla k dispozici, tak to tam všechno jakoby je vložený. A pro mě, já to potřebuju takhle od sebe dát, aby to pracovalo. A já jsem hrozně ráda, že to na ty lidi, že to jako na některý lidi prostě funguje, že to je všechno jakoby v pořádku. Mm-hmm. A... my tu radost no, máme. Teda my tu radost nebo... jo, dobře. Máme. Ale my jsme jí, nedá se, ta radost nedá se žít, tak to super high, jakoby konstantně. Mm-hmm. No, tak no. On, nás ta deska dost jako vcucla a vysála, že jo, no, samozřejmě. Tady člověk potom končí v nějaký fázi takový jako vyčerpanosti prostě z toho a potřebuje jako jít dál, že jo. Mm-hmm. A... ta radost z toho výsledku je jenom jedna část, protože pro mě třeba je daleko důležitější radost z té cesty, teda jo. Jakože mě daleko, já si daleko víc užívám, jako když jezdím do toho studia a i s Lenkou nebo s Láďou Myšíkem nebo s kýmkoliv jiným, teď jsem měl možnost pracovat v poslední době, tak si to uvědomuju, jaká je to jako radost, jako je to svátek vlastně jako tam jet a dělat to. Jako, no, jo. A být u toho, prostě poslouchat, jak někdo zpívá na mikrofon, pak to stříhat, prostě nějak jako to tvořit. A ta radost, když to pak jako smícháš, odevzdáš a někdo ti napíše SMSku nebo na Facebook napíše, že to je super, to je taky skvělá. Ale vlastně paradoxně už není tak veliká, nebo nepřebíjí tu radost z toho procesu. Z té tvorby. Jo? Ono samozřejmě, kdyby pak lidi na ten Facebook zašli psát, že co stojí za... tak to není dobře. Jo? Či, to je ta horší varianta. Je fajn, že se člověk doslýchá, jako, že deska funguje a že se povedlo udělat něco, co jako hovoří k těm lidem. To je důležitý, protože že jako vědí, jak to poslouchat. Mě nejvíc těší takový ty recenze nebo ty reakce, ze kterých plyne, že si ty lidi uvědomují, že potřeba to poslouchat v kuse a že to je příběh, jo? Což je důležitý. Jako, aspoň na začátku jsme si nebyli vůbec jistý, jestli to tak někdo pochopí, jestli to jsme nedávali žádný návod k použití. Od určitý chvíle se tak o té desce jako začalo mluvit, že, jo? Že to je prostě, a ty jsi to taky řekla, že to je prostě taková jako plynoucí tok hudby. Prostě. A vlastně je to trochu fakt jako film, nebo je to strašně vlastně vizuální věc. I pro mě... i pro vás, i pro mě, která jsem to poslouchala, že jsem o tom neměla vůbec nic načteného. Vlastně jsem vůbec nechtěla o tom nic vidět, protože to všechno dává samo, no. Mě teď ještě teda napadá, ale trochu odbočím od tématu, tak doufám, že vám to nevadí. Že jo? Děláte třeba ještě něco jiného, čím se třeba odreagováváte? Když skončí deska, skončí hudba, máte nějaký koníček nebo jinou práci? Lenko, asi ty řekni. Já bych to zabil teď. Já jsem vlastně bez toho tvořivého procesu nebo vůbec kreativního nebo i toho živého hraní, tak mám pocit, že jsem taková jako že vlastně pro mě to je jakoby dost zásadní funkce v mém životě. Pak mě samozřejmě naplňuje jako starat se o syna nebo člověk se vrací jakoby k té rodině, ale ta doba jako dost otvírá vlastně otázku toho, jaký ještě tady jako jiný smysl mojí existence tady nějaký, jestli tady ještě nějaký uplatnění mám jiný, že jo. Jako, je to výzva, neříkám to ani v plusu, ani v mínusu, ale takže mě ta hudba si přináší úplně největší radost a je to pro mě jako zásadní úkryt, bez kterého prostě já jako vlastně moc neumím existovat na světě, no. Ve chvíli, kdy se sdílí, ale ne? Ve chvíli... Hele, to je jedno, jestli to je jakoby ta moje bublinka, kdy se nořím někam dovnitř a tvořím, hledám si nějaký zvuky. Teď jsem si postavila doma synťák a něco jsem
Prostě už jako, mi to chybí, jo, prostě potřebuji jako se vyvážit k té realitě, kterou si žiju, no. Já myslím, že to musíš brát jako pauzu prostě jenom. Jo, jo. Jo, že to jako nic. Jsme zpátky v té depce, že jo, samozřejmě. To jsem nechtěl. Já mám teď fakt jako poslední pár dnů jinak. To vůbec nebylo. Já jsem ale Maty měl schválně takovou jako pozitivní otázku. Ale to vůbec nemusí být pozitivní potka. To je v pořádku. Ne, já jsem trochu i na schvál chtěl narazit na Petra tady, protože vím, že ty jsi právník. Maty, já si to nemůžu pochopit, protože on to hrozně dlouho nevěděl, že jsi právník. On to nevěděl. Ne, hrozně dlouho. A já tě vždycky ještě potkám, tak tě vidím vlastně jako umělce. Na Amerikánce všude s kytarou, jsi pro mě jako umělec. A neumím si vlastně tě nemůžu představit, jak jdeš v sáčku, oblečenej s kufříčkem prostě. Někoho masíš u soudu. Maty, v sáčku já nechodím, jak říká jeden můj kolega z kanceláře, sako si beru jenom k ústavnímu soudu. Jo. Takže já v saku chodím jenom do Rudolfína na koncerty České filharmonie a do práce teda fakt ne. Ale jako je to, ono to zní blbě, jo, ale já si, mě to střídání těch dvou prací strašně pomáhá. Jednak mě to hrozně přetěžuje, to je jasný. Protože jako magor mám touhu dělat v obě ty práce dobře. Jo. A protože vždycky mě nejvíc jako stíhuje ta představa, že dělám hodně věcí a každou blbě. Tak jenže já se snažím dělat hodně věcí a každou dobře. Což je o to horší, protože to žere daleko víc času prostě. Dobře, jako tím myslím obsahově. Mně se poměrně často teď stává, že jako nestíhám třeba něco udělat. Čili já tím nemyslím dobře ve smyslu i zorganizovaně. To už je nad moje síly, jo, v poslední době. Ale jako dobře, aspoň jako obsahově. Jako v tom, to znamená v právním světě nenapsat smlouvu blbě a nenapsat blbě žalobu k soudu a v hudebním prostě nezmrvit nějakou nahrávku prostě. Ale jestli je to včas, to už je bohužel až za B teď v poslední době. Ale jinak mě jako pomáhá si čistit hlavu od jedné práce u té druhé. A když se to střídá, a já se snažím to střídat opravdu jako pravidelně, například na letošek jsem si ve studiu Sono objednal už čas v podstatě do konce roku, ale je to vždycky třeba každý třetí týden. Jakože mám dva týdny v kanclu a týden ve studiu prostě. Jo? To je takový režim. A já ještě přesně ani nevím, co který týden v tom studiu budu dělat, ale vím, že máme naplánovaných asi 10 CDček letos, takže to nějak naplním. A vlastně jsem se snažil i o to, aby se mi nestalo, že 3 týdny jsem zavřený ve studiu, protože to bych zmagořil. Jo? Takže já tak po tom týdnu ve studiu se těším do kanclu, až si napíšu nějakou smlouvičku. ale to je fakt pravda. Jo? To není, to jako není... Třeba zapojit ten mentál. Bořeme. Přesně, zapojit mentál, pak ve studiu dementál a už to je desetí. Jako Matyáš mi jednou řekl, protože Petr s náma hraje v divadelním představení Amerikánka, kde má na sobě takový, Lenka to viděla, takový hrozně třpitivý, prostě bílej oblek. No, Lenka to viděla bez země. Já jsem to viděla s Matějem Belkem. Ježíš, ty jsi to viděla s Matějem a no tak normálně má Petr prostě na míru ušitej totálně třpitivý Elton John obleček. Pustý. Celý je v bílém, bosej, víš. A jako vlastně je tam hodně takový jako skovaný za scénou, ale třeba Matyáš tvrdí, že jako Petr je Amerikánka, že on vlastně dělá to představení, jo? A že ho tam má nejradši. Tak to jsem přišla úplně o zásadní element. No, jako rozhodně, a hlavně to vůbec nechápu, že ty jsi tam byla, když tam nehrál Petr. To bylo jedno jediný představení, kde jsem který nehrál. Který si nehrál za celou Ameriku, za poslední 3 roky třeba, ale no. No, takže, ale... Nevím, ale... jak se to stalo. No to se stalo tak, že jsem jel do Řecka na dovolenou. A protože nám zrušili let a posunuli ho o den dozadu, tak jsem prostě musel jako schánět záskok na jedno poslední představení v té zářijové řadě a nebo neletět do Řecka. No. A ta Amerikánka tam to jde, to je taková ameba, že prostě vždycky někdo chybí a někdo ho jakoby nahradí, že tam není nic, to je takový punk, to je jako velký, že tam není. Ale Matyáš jakoby tvrdí, že to není bezpečivo, no, ale to, co jsem ti chtěla říct, je, že ty vlastně máš fakt velký rozptyl, jakože v tom třpitivým bílým Elton John sáčku teda rozjíždíš, prostě tam nám hraješ u kolébavku, pak uděláš prostě takovouhle desku lence, pak jdeš do toho kanclu, tím se čistíš, ale není to jako, víš, jako kde jsou vlastně, zajímalo by mě, kde je jakoby to srdce, jestli to vůbec jde, jako, jestli seš víc právník, nebo seš víc umělec? Určitě umělec, ne? Asi. Nebo jak to, že seš právník? Ale to no tak... vlastně, jak to, že seš právník? Jak můžeš jako vlastně udělat takovouhle desku, ale do toho rozumět prostě... A co jsi byl dřív? No, vlastně tak. Čím to začalo? Hele, já jsem dělal vždycky v obojí, ale je to hudbu na nějaký profesionální úrovni, já nevím...
ono to vypadá jako, že jsem nějaký bůh ví, jaký producent, ale jsem těch desek moc neudělal, jo. Já jsem jich udělal pár, spíš mám ale ten label jazzovej, filmovou hudbu dělám, že jo, a to jsem si vždycky jsem to bral jako, že se tím nechci úplně zahltit, že to nepočítám teda 14 let v kapele z toho zvířat, to byl takový placený koníček, ale mohl jsem ho provozovat za svobodná a za bezdětná, že jo. To je taková aktivita, která prostě s určitým věkem jako některý teda lidi v té kapele hrajou v pokročilejším věku. Jestli to je teď pro ně urážka nebo pochvala, že to vydrželi. Ale to si každý musí přebrat sám za sebe. Jako jo. Ale mě to prostě od určitý chvíle už jako vyčerpalo, už jsem to dělat nemohl. Jo. Ale tak říkám, placený koníček, to není věc, která člověka uživí. A proč já jsem šel na práva? No já ani nevím. Já vlastně ani nevím. Já jsem... Mě táta v dětství a na gymplu vedl k tomu, abych studoval technické předměty, protože z kádrových důvodů mě nevezmou na školu, kam se musí dělat přijímačky. A revoluce přišla, když jsem byl na gymplu ve třeťáku. Takže vlastně všechny ty matiky a fyziky, kterými šly teda jako docela dobře, tak jsem prostě odhodil a začal jsem strašně se učit dějepis, že jdu studovat historii na filozofickou fakultu. Mm-hmm. Jo? A tam jsem udělal přijímačky a vzali mě. Mm-hmm. Ale zároveň jsem si dělal takové jako safe přijímačky na práva. Že jako, safe na práva. Jako, že zkusím dvě školy a uvidím, kam mě vám. A oni mě vzali na obě, já jsem se rozhodl, že teda budu dělat ty práva. No. Jako, asi opravdu čistě z praktických důvodů. Prostě, no. A máš nevýhodu, že jsi vlastně ve všem dobrý, takže to pak musíš nějak to jede, víc, že to děláš dál. Ne, tak, jako ve všem dobrý, to taky je potřeba vzít s rezervou. Já třeba v tom právu už jako hodně třeba nestíhám takovou tu vědeckou odbornou rovinu. Jo. Já mám kolegu jednoho bývalého, který je v tomhle tom úplně skvělý, že neustále monitoruje rozsudky, články, knížky, prostě názory, výklady a je to strašná bedna. Já jsem si řekl, že tuhle ambici už teda položím stranou a že pro mě bude ambice spíš jako umět psát dobře smlouvy a žaloby, ale vědec právní země už třeba jako nebude. Tohle už jsem jako odložil, protože tomu se fakt člověk musí věnovat. I ve volném čase, který já jako věnuju té hudbě, že jo, tak jako na to čas už nemám. A v hudbě zase mám, tam mám taky jako spoustu nedostatků, protože já nemám třeba čas cvičit na hudební nástroje, že jo, nebo seznamovat se s technickýma jako vymoženostma doby. Takže já, kdybych něco z toho nedělal, tak třeba ležím rok v mašinkách a dělám něco jako iKid. Případně se naučím pořádně hrát na piano, nebo na kytaru, nebo něco prostě, co jako vlastně dělám jenom v té rovině, která mě stačí, ale ty limity tam vždycky jsou, ale baví mě všechno, já se spadám na to srdce, no baví mě to jako všechno. Já musím říct, že mě třeba bavilo si otevřít kavárnu, jako jo. Nebo něco, to by mě taky bavilo. Víš, takový věci, jako občas přemýšlím, jako na všechno se teď jako vykašlu. Já jsem taky takový bez, už mě to unavuje a prostě si otevřu kavárnu teď, jako a budu vařit kafe a docela mě to bavilo prostě. Ale já mám tohle trochu taky, to mají podle mě lidi jako docela z fantazí, že já si taky umím právě představit, já furt přemýšlím, že bych měla třeba zahradnictví, nebo přesně kavárnu, furt mě jako baví spousta věcí, ale... Já to pak ale musím dělat, že? Matěj se pak realizuje. Ale je to pro mě, u tebe je to pro mě fakt hrozně zajímavý, protože tě vlastně znám jenom z té jedné strany, víš? Že vlastně ta druhá strana je, jako taky bych se na tebe šla. Půjdu se na tebe podívat, tady kousek seš od nás, viď? Myslíš, jak píše smlouvu? Právě přesně, jak zadumaně sedí. Nebo jak soudu vás někdy vemu. No, Lenko, ty nemáš teda něco takovýhle, že bys třeba byla zahradnice? Nebo... Tyjo, já se hrozně stydím a připadám si, že nemám vůbec fantazii, ale ne to. Jako napadají mě občas nějaký věci. To je jako... Já se teď třeba učím profesionálně balit balíček. Jo? No. E-shop. E-shop, přesně tak, správně ho zalepit. Jako mě docela baví komunikace vlastně s lidma, který zajímá hudba nebo hledá nějakou svoji cestu, tak mě baví. Dneska jsem měla zrovna takovou holku mladou, která přišla jakoby na hodinu a úplně spíš jsem jí pozvala, nebo projevila zájem, že by se mnou chtěla něco konzultovat ohledně zpěvu a tak. A vlastně tahle cesta mě docela baví, ale já si netroufám, jako dokud nebudu mít nějakou pevnou půdu pod nohama, říct, že bych se chtěla třeba vydat tím směrem, že bych třeba chtěla učit, že si spíš vždycky potřebuji ošát, jako jestli jsem schopná se dopracovat nějakého konceptu, jsem schopná někomu něco dát nebo ne, ale tady jako ta interakce s těma lidma mně přijde jakoby velice uspokojící, protože to je jakoby kreativní a je to... cítím, že jako nějaké zkušenosti mám a... Hele, že, tohle je úplně super, to, co říkáš. To super. Já jsem si uvědomil, vlastně, že to má takovou paralelu jako v té vážné hudbě, že jo? V té klasice. Tam se studuje prostě, hudba se studuje.
A to probíhá vlastně dvěma způsoby. Jedna, která nějakou pedagogickou cestou a potom cestou, který se říká mistrovské kurzy. Že? Mm-hmm. A ty děláš takový mistrovský kurzy, spíš mám pocit. To zní, jako, zní to hrozně, ale je to jo, jasně, ale je to o tom, že vlastně tam na takový kurz někdo přijde ke světovému hráči na piano. To není o tom, že u toho hráče na piano studuješ a ani to není o tom, že on umí vyučovat. Ale on ti dá nějakou esenci. Zahraješ mu a on ti řekne, hele, tohle takhle, no. Tohle bych udělal takhle. A víte, co ten Beethoven tou dobou jako vlastně prožíval, když tohle to skládal. A pak po hodině se rozejdete a ten mistrovský kurz v tom hráči, v tom studentovi zůstane navždycky. Mm-hmm. Už to setkání s tou hvězdou, v té vážné hudbě to strašně funguje a ty lidi jsou většinou charismatický, mají prostě, ale nemusí mít pedagogické schopnosti. Uh-huh. Není to o tom, uh-huh, že by jako vyučovali, měli svoje kurzy, prostě chodili, uh-huh, chodili vlastně na akademii, ale jsou to takový jednorázový nějaký jakoby mentorování, řekněme, uh-huh, prostě a zpětná vazba. A to strašně funguje. Je to a to málo kdo dělá, že jo? Dobře. To je úžasný. Je to, a to není funguje tak, že může... Někdo se prostě mi ozvat. Se ti ozvat? Ano, ale samozřejmě nerada bych, aby se na mě obraceli lidi, kteří se chtějí jenom z nějakého důvodu, protože jsem dosilová s mnou potkat, ale jako spíš mě těší vlastně setkávat se takhle s lidma. Dneska to pro mě byla jakoby individuální zkušenost, jakoby jeden student a já, nebo jeden hledající hudebník a já. Mm-hmm. A tak předtím mám jakoby zkušenost s nějakýma workshopama skupinovejma. A já asi chci pracovat s lidma, kteří trošku nějaké jako vlohy mají, mm-hmm, a mají nějaký záměr, nebo myslí to nějakým způsobem vážně. Neznamená to, že musí být vyloženě profesionální muzikanti nebo něco, mm-hmm, ale hledají nějakou, chtějí na sobě pracovat a slyšej, mají hudební sluch a nějaký rytmus, aby to mělo nějaký význam, protože asi bych nechtěla učit jako nějaký děti, který prostě přivede tady tatínek, tyjo, naučte ho hrát pár, jasně, akordů, to by mě jako... se musí obrátit někam. A kam se ti můžu ozvat? Ať mi napíšou přes Facebook nebo přes webovky, cokoliv. To je super. No. To je super, to je krásné. Ale pro mě to je spíš tak jakoby experiment. Já jsem zde začala učit trošku polsky a tak taky hledám jakoby nějaký cesty a to. Tak kavárna by mě bavila taky, že jo? Nebo vlastně by mě bavilo dělat jenom v kavárně. Tak si uděláme společně tu kavárnu. Já tam budu vařit kafe, strašně ráda. Bude tam pracovat Maty, teda budu pokládat. A večerech tam... Právě, já budu pracovat, jestli přijete jednou za týden uvařit kafe. Já budu dělat bábovku jednou. A po večeru budu dělat art master. Přesně. Já my jsme třeba s Matým teď se úplně nadchli jako do toho, že by byl nějaký jako, že by nás strašně bavil nějaký společný prostor, kde by právě každý si třeba přesně, ty bys tam mohla mít ty masterclasses, tvůj brácha by tam přesně dělal fotky, že by se nám vlastně líbila taková jako komunitní tvorba, protože jsme vlastně taky úplně vyprahlí po té tvorbě, protože jsme byli takový zhejčkaný tím, že vlastně se tvoří pořád a pak ta pauza, jako mě třeba osobně přišla vhod a už je dlouhá, takže člověk nad tím vlastně přemýšlí, kudy by ta tvorba mohla prosáknout i do tohohle jakoby systému, no. Tak spousta lidí řeší prostě, jak nepřestat, že jo? Jako, čím to nahradit a co teď dělat. Typicky náš společný kamarád Viktor Tauš, král bláznů, že jo, který ho všichni známe, který prostě, megaloman, který si prostě z nouze založil televizi, že jo. Seděl takhle doma, nevěděl co. Zavolal Petrovi, toho omily. Založíme říká, hele, zakládáme televizi. A za tři týdny jich skutečně měl, prostě a měli jako zahajovací. Ale každý zase večír, nemá tady ten jako šílený vlastně, tady tu rychlost, kterou v sobě má Viktor, že jo? Ale to nakopává mi takový. Nakopává to hrozně. Já jsem si právě říkala zrovna, když vlastně končil rok a teď jsme dokončili, vlastně jsem 29. byl poslední nějaký stream, který proběhl moje solo předtím, ještě jsme pouštěli jako koncertní stream s kapelou a předtím jsem vlastně sdílela právě, protože jsme točili živý koncert s Aitkidem právě pro film naživo, předtím jsme točili klip a že mi to přišlo fakt, jsem si připadala jak v takovém nějakém jako undergroundu, že člověk obklopený lidma, který prostě se jako nedají a jako prostě jedou a že vlastně teď, možná i to je součást mé chandry, že mi vlastně teď takový prostředí trošku jakoby chybí, že si ho musím zase teď vytvořit a přesně. Ale tak vždycky ten leden je takový, to je, že se to musí člověk vlastně promyslet a zjistit,
který věci, který měl v plánu, co je možný a co ne. Prostě teď se to musím jenom tak nějak to je docela zhodnotit, vlastně no. Ten leden, jak říkáš, on no. Tak funguje, protože on má ten nedostatek, že ho všichni chápou jako nový začátek, že jo? Že teda začíná, přitom se nestane vlastně vůbec nic, je to nějaká změna čísla v kalendáři, no čas plyne dál, že jo, poměrně plynule. Ale leden bohužel je chápaný jako, že teda teď něco startuje, něco začíná, tím pádem i spousta prázdna člověk jako cítí, že věci má za sebou, ten konec roku ještě většinou bývá hektický, že jo, ve spoustě rozměrech, i pracovně, i rodině, i jako všechno a pak najednou to celý spadne a ten leden přichází jako takový jako otevřený prázdný papír. A jako jedem znovu. Na hromnice prostě o den více jako a jedem znova. Je tu zase prostě leden a uvidíme, co to letos jako bude. Prostě. Ale já si hlavně myslím, že i k tomu fakt nepomáhá to globální oteplování, protože ta pořádná zima, když je opravdu pořádná zima, tak ty máš mnohem větší respekt k tomu lednu a k tomu, že teď je klid a jako takový ticho předbouří a že se to v tobě jako vymrzne, usadí. A to mám pocit, že se začalo dít jako vlastně dneska. Dneska jsem tady, kde žiju, pocítila opravdu takovou zimu, tu zimu, kterou kdybych podle mě cítila jako před měsícem, tak jsem mnohem emočně klidnější, protože prostě nějakým způsobem je přece přirozený, že teď to má jako zmrznout a usadit se to. Ale vzhledem k tomu, že jsme tady vyvolali toho člověka, který teda přijde a převezme tu pozitivní jako velení. Když se bavím o těch, ty jsi se skočila do řeči. Ne, povídej. Dokončí to. Ne, mě to zajímá, co řekne. Nejenom, když jsme u těch tradicí, nebo jakoby, že se vytváří ty tradice a nastavují se jako nějaký stav, tak vlastně ono zase přijmout to, že se člověk jako v zimě fakt musí ponořit do sebe a je jako vlastně hrozně důležitý. Jako vlastně to je jako, no to sice vypadá, že mluvím jakoby negativně, ale vlastně ten ponor jakoby do té temnoty hlubiny, že jo, rostliny se stahují, tak jako dovnitř nabírá nějakou energii, odpočívá, že vlastně my jsme jako strašně byli zvyklí na fakt jako na brutální rychlost, že jo. A že no, není to zdraví. Ale to není přirozený. Pardon, to není, jsem chtěla říct. Říkáš to správně. Ne, ale jako, to není přirozený, že jo? Protože před 200 lety bychom touhletou dobou prostě seděli na peci, drali peří, vyprávěli příběhy a zpívali lidové písně. A dojídali zásoby. A dojídali zásoby prostě a počítali, kolik ještě, jak dlouho ještě můžeme mrznout, kolik ještě máme jako obilí na sípce. Jako, no, a šetřili energii. A člověk maká od jara do podzimu a přes zimu prostě odpočívá. Zvířata spějí, lidi obrazně taky spějí, jenom my ne. My už prostě podáváme výkon. My se divíme, jako že jsme unavený a bereme na to C-čka, viď? Přesně. C-čka. Já bych přišel ještě dál. Ona Terka mi říkala, že by vám prý chtěla něco zahrát. Ne, ty vůbec v tomhle případě. Ne, já vám řeknu, jak ten tvůj klub, co většinou manžel, nebo co to je? Co nám se, je to manžel. Ale já ti řeknu, co nám se stalo v manželství. Tady s tím Rošťákem. On není věc, on jenom je muž, který má dlouhé vlasy, ne, je to brýle, tělo. No. Ale já vám řeknu, co se stalo, protože já jsem hrávala na kytaru, ale prostě strašně dlouho jsem na ní nehrála. A slunce miluje, když kdokoliv na cokoliv hraje. A Matyáš mě donutil od mýho nevlastního bráchy, kterýmu jsem půjčila svou španělku, si ji vzít zpátky. A je to, já se vlastně stydím, protože mám pocit, že mu trochu dávám i blbý příklad, jako čím svým hraním. To nemůže být blbý příklad. Není, to právě Maty mě v tom podporuje. A já se teď právě pomalinku začnu jako učit na kytaru, ale opravdu nebudu já nic hrát na kytaru. Ale vy zahrajete, že jo? Petr tě doprovodí, když tak. Ne, já se hrozně těším, až vy zahrajete. My jsme měli Amerikánku teď minulý týden a Tereza říká, hele, zahraj Dianu. No, ale mě to hrozně zasránilo. Takže v té šatně jsem zahral Dianu, prostě. Jen tak jako všechny. A zaspíval. Prostě. A zaspíval jsem Dianu a pak jsme šli na plac, prostě. No. A to mě hrozně, ale mě to strašně pomohlo. Právě. Já mám od té doby lepší náladu. Ale dneska bych chtěla... Už tak dlouho to trvá? No, trvá to dlouho. Byla to fakt zakletá píseň. Mi zahraj Dianu. Já ti zahraju. Zahraj Dianu. Já taky Dianu dneska. To šíří éterem, virtuálně. Ne, to si právě zahrajete něco svýho a tím to nejvíc rozšířím. Já se na to strašně těším. Teda, jestli chcete vůbec. Jestli se vám chce, protože nemusíte. Tady se fakt nemusí. Mě když jako Petr říkal, že abych něco tady zahrála, tak se ve mně úplně vzdumula ta moje jako takový ten nepříjemný perfekcionalismus, že nedokážu na akustickou kytaru zahrát nic aktuálního novýho, jo. Takže jsem jako okamžitě jsem měla takový ostentativní pocit, že jako nemůžu, ale
vlastně můžu zahrát něco jako starýho, anebo něco tady no, můžeme rychle nacvičit. No. Něco můžeme rychle nacvičit, nebo zahrát něco starýho, zvláštní, cokoliv. Že Matyáš zase, když se dozvěděl, že opravdu přijdete, tak jsem v něm vzedmul jeho perfekcionalismus a řekl mi, že prostě nemůžete přece přijít sem, protože vůbec pro vás nemáme dobrý mikrofony, vypadá to tady hrozně a je to u nás doma. A začala přemýšlet, že pronajmeme nějaký jako hezký prostor. A no pak, to je skvělý. Já jsem řekla Petrovi, já jsem to řekla Petrovi a Petr mi řekl, když to je postavený na tom, že to jako není dokonalý, ne? A já jsem mu to Matyášovi řekla a on říkal, no to je pravda, tak to uděláme u nás. Jako jsem zachránil tohleto myšlenko. Jako přece to, že sedíme tady u vás v obýváku, je to, co dělá tohleto sezení tak příjemné. No. Teda. Ještě kdybychom seděli někde v nějakém studiu a v režii někdo tam, pan Dvořáček, ty, no, věďte mi dvojku. To je dobrý, že to děláš. To je pravda. Tak zahrajte cokoliv a hlavně vůbec rád nemusíte, i kdybyste teď řekli, že nechcete, tak to nikomu nevadí. Tak, ale... jo, tak to vypneme a jdem si to rozmyslet. A zahrajem si tu. Ale, tak jo. Přestavbu teda. Přestávka. Přestávka. Jestli se zase to... Ozveme. Asi to nevypínej, my to pak střihneme. Nebo ne? Nebudu to vypínat. Poběží to prostě jo, jako takový němej svědek našich příprav. Tak, aby to pak neudělal Petr, jako to udělal v tom rozhovoru. Vašem, víš, že pak já jsem četla ten rozhovor, je teda nádherný. Ale vlastně se ho napsal tak, jak bych ho napsala já, že tam je všechno, víš, co si holky říkali. Jo, Dáša s... No, Dáša s Lenkou. Že si říkali o té krajině. To dopadlo fakt dobře. Dobrý. Tak... procházím a v jiných rukách vřelost cítím, do sebe se obracím, tudy tudy di to a di tady di tady to ej, tady to di to pijou a nobou staří pláčou, že noc bolí a nesměle odchází tenkou stěnou v měkkých tkáních. Minulost prochází a v slabých chvilkách je víc, než li tuší. Vítr se otáčí, fouká do listí, vše se pročistí, fouká do listí. Stavujou černý stíny, listí se zvedá, okenicí vítr mladí, tuším, čekám, jestli s nimi zemře vše, co ví.
Wow. To bylo dobrý. Krásný. Hezký. Krásný. To bylo nádherný, děkujem. On to nikdy nehrál, tak se omlouvám. Krásně jsi to zahrál. Ne, to bylo nádherný. Jak se to hraje? Přijde hrozně nespravedlivý, že tady nemůžeme. Pojďme pozvat všechny lidi, co budou chodit venku. Že vás tady přece si nemůžeme nechat pro sebe jenom. Tak co dál? Jo, jako ještě? Já myslím, vy chcete pokračovat? Jo, je to na vás teda, stačí. Samozřejmě. Já jsem úplně jako naplněný. Já ale... taky. Já hlavně budu muset vyrazit za chviličku. V pořádku. Tak já bych to tímhle i ukončil. Děkujeme strašně moc, že jste nás pustili k sobě. Ale navrhu, můžeme si udělat někdy nějaký bytový koncert. No já právě jsem ho vymyslela. Fakt? A ještě než odejdeš, takže tak... můžeme pozvat nějaký to udělám. Kamarády, který si to zaslouží. Přesně tak. Přesně tak. Lidé, já ani to nemůžu moc ukončit, takže dneska to ukončí Matyáš. Děkujeme, že jste nás k sobě pustili. Děkujeme, že jste přišli. My taky děkujeme, že jste nás k sobě pustili. To se krásně, láska je. Ahoj, čau. Ahoj. Ty jsi láska moje. Ty jsi tak šikovný.